Ahojky přátelé, vítám vás u nového videa a dnešní video je dubnový díl s vlastním skicákem. Víte, já jsem to měla vymyšlený tak, že jsem se na schvál dívala na celý březen, jestli opravdu nejsou Velikonoce, a opravdu nebyly. Nekoukla jsem se na duben, že jsou prvního dneska. Tím pádem bych vám jinak asi dala předtím dubnovou, jako březnovou stránku, ty kraslice, to malování na vajíčka. No takže to mě teďkonc trošku jako překvapilo před několika dny, když jsem zjistila, že jsou hned prvního ty Velikonoce. Takže proto, protože jsem to nevěděla, tak jste v březnu kreslili stránku yoga z kicáku. Musím říct, jako, že mě překvapilo, nevím, kde se to najednou vzalo, objevilo se tam strašně moc hodně profi výkresů. A já už při těchto 30 jsem si říkala, no tak to jako fakt netuším, kdo z vás vyhraje. Pokud vám to nevadí, tak asi rovnou půjdu rovnou na to. Top 30 kreseb yoga z kicáku za březen, jo. Eva Marek fanpage. Kantem Sensei. Kainka Art. Nel 1011 Art. Peta Painter. Judy Čučorietka. Lenka Tichá. Kika Art. Natypol 47. Pokreslený Gekon. Elanová 22. Drawing Martina. Emik Art Skicák. Artiny Color. Lily Kreslí. Made by Karoli. Evel Drawing. Drawing by Emmy. Made by Annie. Creative by Lu. Denča Drawing. Kreslení 39 Love. Lucí Tvořilka. Kamilka 0087. Evi Drawing 2010. Kamínok na zemi. Didiana Artist. Zlatka Netopilíková. MMK 23, Pink Chloe Art, to je vše, jo. Já jsem si tenkrát na startu myslela, jo, tak budu mít asi výherce a teď zase, bože, hodně chci vyzdvihnout kresbu prostě, která je krásně propracovaná realisticky. Tak Martina, drawing Martina. A pak hustý nápadem prostě kamínok na zemi. Nádherou, Didiana Artist, MMK 23 úplně přemrštěností, co tam všechno je. Kantem Sensei asi zapomínám ji hodně dost docenit, protože její kresba je pokaždý luxusní. A to je právě pak těžký, když od někoho očekáváme, no to je vlastně jeho standard, že jo. Ale ježiši, vás tam víc, třeba Judy Čučorietka se strašně posunula. No a teď já právě vůbec nevím, koho vybrat, jo. Já musím asi teda dobře tím nápadem teda dneska to jako vyhodnotit, protože já nevím, podle čeho jinak hodnotit, jo. Je tam strašně moc teď profi výkresů, jsou krásný a teda musíme si tam přidat teď teda ten nápad. Takže tím vším asi bude výherkyní za březen, kamínok na zemi, gratuluju moc, dneska to bylo hodně těžký kolo, já jsem na tím úplně stála. Já jsem se dneska nechtěla ptát na Instagramu, nevím, chtěla jsem to vybrat já. A i ty ruce k tomu prostě už jako zase máš tam další práci se stínováním, tvořením, ale dobrý nápad, skvěle ti tam fungují ty nitky, ty lanka, ty jsou prostě boží, jo. Takže gratuluju moc, vyhráváš jednu z těchto satfixů, vybereš si, jakou barvu bys chtěla a jdeme se kouknout na druhého výherce z vás všech. Celková účast byla cca 66 kreseb. Respektive 66 jich je na tom hashtagu, ale já se vždycky koukám i na ten vlastní skicák, kde jste mě označovali, jo, takže jsem viděla všechno, ale náhodného výherce vyberu z toho hashtagu. Tak, jdu generovat. 17. Jsme na našem hashtagu yoga skicáku, jedu úplně od spoda na počítat 17. z vás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 16, 17, tada! Gratuluji, Tereska. Takže asi Tereska si dnešní druhá výherkyně. Holky, až tohle video uvidíte, napište mi na Instagram a spojíme se ohledně odeslání výher. Tak,
Jdeme si říct, co budeme kreslit v dubnu. Já jsem vyhodila včera narychlo na Instagram skicáku dotazník, takové no, ty otázky. Mrknu se, co jste odepsali. To jsem nečekala tolik. Prosím vás, bude dost blbý, vy stejně ty velikonoční chcete. Jako oni jsou takový hezký na nápad docela, co na vybarvování, tak mě možná je teď líto. Já jsem právě plánovala, že jak budou velikonoce, tak se dá to velikonoční, že jo, prosím vás. Jsou tam samozřejmě i jiný. I jiný věci, ale nečekala jsem, že tam bude v takovém množství právě i ty kraslice. Mě hrozně mrzelo, že o to jako přijdem o to nejhezčí, co teď jako... To je úplně krásná stránka na domalování. Tak to dáme i tak. Tak já vám to zahajuju dneska na Velikonoce. Začněte hned dneska kreslit, dneska si to dobarvěte, jo. Ne, máte na to samozřejmě zase celý měsíc. A je to teda čtvrtá stránka. Kraslice z kycáku. Jo, krásným fontem napsaný. Tady máte ty tři vajíčka. Samozřejmě můžete jich dodělat mnohem víc, nebo tam přidat něco jiného. Je fakt škoda, právě mi je líto, že jsem to tyho tak nedomyslela, že hned prvního jsou Velikonoce. To bych vám to fakt dala v březnu, ale teda tak začínáme na Velikonoce kreslit Velikonoce. Je to možná i třeba snazší, o to víc je těžký to udělat těžší, ale že by se to mohlo hezky kreslit jako všem. Tak, co můžete vyhrát v dubnu? Odlišný, tu mám výhry, ale tyhle jsem nemohla v obchodě nechat. Jsou to takový, no, píšou přímo ideáře. Nejspíš teda k tomu, člověče, někde snad je i ten klíček, jako vzala jsem to takhle. Jo, je uvnitř, koukám. Hlavní výherce si pak vybere jako první, jako chce barvu. Dokdy máte čas svou kresbu přihlásit? Takže si ještě Velikonoce užijem v dubnu, ať to máme prostě takový fakt jarní. Můžete z toho udělat případně i hodně jarní obrázek, kdyby někomu vadilo to téma Velikonoc. To mě teda štve, že jsem nekoukla se pořádně. Já myslím, že budou Velikonoce třeba plácnu 7. dubna a 13. někdy i byly, jo, jako trošku díl, jestli je to možný. No nic. Duben má 30 dní, což znamená, že vy máte čas do 29. dubna do půlnoci svou kresbu nahrát na Instagram s hashtagem kraslice z kycáku. Samozřejmě radši označte na té fotce. Na té fotce, ne v popisku. Na té fotce označujte vlastní skicák Instagram. Kdyby náhodou jste se totiž v tom hashtagu neobjevili, tak já pak projíždím i ten vlastní skicák, to označení. Tak tam byste byli určitě. A já budu video 30. dubna natáčet a 1. května vám vyjde. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se zatím hezky a ahoj!